Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou Equestrians, Prague Store and Club, krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz. Vítejte při sledování dalšího pokračování jezdeckého magazínu EquiTV. Dnes pro vás máme trochu netradičně 4 reportáže. V té první vás zavedeme do Zduchovic na finále letošního ročníku Kritéria a mladých koní. Dále se podíváme do Hradiška Usadské, kde probíhalo finále Champions Tour. No a ty další 2 reportáže, ty už budou patřit dalšímu pokračování českého skokového poháru Velké ceny Frenštátu, která probíhala v Olomouci. Během prvního zářijového víkendu vyvrcholil letošní ročník chovatelského seriálu Kritérium mladých koní v drezuře a v parkurovém skákání. Finále hostil tradičně jezdecký areál ve středočeských Zduchovicích. Drezurní kategorie jsou tradičně rozdělené pouze podle věku koní, kdy společně závodí klisny, hřebci i valaši, kteří své síly změřili ve dvoukolovém klání. Finále 4letých ovládl valach Sandro Junajk, jehož sedlal Jan Zamec. Český teplokrvník po Sandro Classic dosáhl průměrného hodnocení 82,6%. V druhém kole dostal od rozhodčích dokonce známku přesahující hranici 83%. Šampionkou mezi koňmi narozenými v roce 2012 se stala hnědka plemene slovenský teplokrvník Hotlav AZ. Tu reprezentoval Thorsten Grossfies a její výsledek z obou jízd měl hodnotu 76,3%. V nejstarší kategorii, tedy v 6letých, dominovala rovněž klisna, a to oldenburská hnědka Sunshine 3. Tu reprezentovala Ida Jančářová a společně získali od sboru rozhodčích v průměru bezmála 77%. Také skokany čekala 2 kola, jejichž hodnocení se pro konečné pořadí sčítalo. V této disciplíně však klisny závodí podle pravidel seriálu odděleně od hřebců a valachů. Finále pro 4leté hřebce a valachy bylo postaveno na překážkách do 110 cm a přemožitele v něm nenašel Darcy 3, který s Miloslavem Příhodou získal celkem 52,140 bodů. Více než 50 bodů v součtu získala také Karmela 3 v sedle se Zdeňkem Žílou, jež vyhrála mezi 4letými klisnami. Hřebci a valaši narození v roce 2012 se museli popasovat s překážkami s výškou do 120 cm. Vítězem se stal holštýnský hřebec Karpiny, který obě kola absolvoval s vysokými známkami. Prezentovala jej z Lucie Strnadlová a dvojice v celkovém součtu přesáhla hranici 55 bodů. O 5 cm nižší byly překážky pro klisny stejného ročníku, tedy 5leté. Nejlépe si s finálovými soutěžemi poradila Juliet, předvedená Janem Štětinou. Na hřebce a valachy v nejstarší kategorii, tedy ve skupině 6letých, čekali parkury obtížnosti stupně S s 2 hvězdami. Bez chyb a s nejvyššími známkami je absolvovala dvojice Crosby DK a Jiří Dněj. Ve finále 6letých klisen svým soupeřkám ukázala záda hnědka April Z. Ta s jezdcem Václavem Horkým zvítězila na překážkách do 130 cm v součtu s náskokem bezmála 5 bodů. Neskrácený videozáznam několika sobotních a nedělních soutěží při finále Kritéria mladých koní najdete na našem webu www.equitv.cz. Opouštíme Zduchovice, opouštíme mladé koně, pospícháme na levý břeh řeky Labe do Hradiška Usadské na finále Champions Tour. Hradištko Usadské se stalo ve dnech 1. až 3. září dějištěm finále parkurové Champions Tour 2017. To přineslo vyvrcholení ve 4 různých kategoriích, které byly v rámci tohoto seriálu letos vypsané. Parkour pro juniory byl postaven s překážkami do 125 cm. Jediným jezdcem, který jej překonal bez chyb, byl Václav Mládek v sedle klisny Kory. Ten svým výkonem získal titul juniorského šampiona. O 5 cm vyšší byly překážky finále pro jezdce starší 40 let, takzvané 40+. Nejrychlejší jízdu předvedl Kamil Papoušek v sedle Cebry. Čas 52,35 sekundy by s rezervou stačil na vítězství.
Dvojice ovšem jednou chybovala a tak z toho bylo třetí místo. Viktor Aschenbrier s Exeterou na překážkách nezaváhal a cílem projel v čase 57,55 sekundy, což mu vyneslo druhou příčku. O více než 2 sekundy rychlejší a bezchybná byla Šárka Pospíšilová s Garistou, která si dojela pro titul šampiona kategorie 40+. Jednovjezdovým ST s výškou překážek do 135 cm vyvrcholila série U25 pro jezdce ve věku do 25 let. Jednoho schození jistě litovala Michaela Revková, která v sedle klisny Grace Federica proletěla kurzem v bezkonkurenčně nejrychlejším čase. Se 4 trestními body se však musela spokojit se 4. příčkou. Nejrychlejší z bezchybných účastníků byl Václav Mládek s Charmenou, který se tak stal vítězem finále kategorie U25. Vrcholem meetingu v Hradišku bylo finále Top Ten Cupu s výškou překážek do 140 cm. Letos se v ní sešla velmi silná konkurence. Třetí místo získal Rudolf Doležal v sedle Valacha Quattrocento. Jeho výsledný čas měl hodnotu 56,86 sekundy. O bezmála 3 sekundy rychlejší byl Kamil Papoušek s ryzákem Quentinem Don't M, který vybojoval druhou příčku. Vítězkou se stala Tereza Miková, jež projela cílem v sedle hřebce kontrolní Karsit ještě o 0,3 sekundy rychleji a dojela si tak pro titul šampiona Top Ten Cupu. Videozáznamy všech zmíněných soutěží najdete na našich internetových stránkách s adresou www.equitv.cz. Další dnešní reportáže už budou ve znamení českého skokového poháru. Zavedeme vás do Olomouce, kde se trochu neplánovaně jela velká cena Frenštátu pod Radhoštěm. V té první reportáži se podíváme na rámcové soutěže, v té druhé potom samozřejmě i na velkou cenu. Před posledním, tedy 9. kolem českého skokového poháru 2017 byla velká cena Frenštátu pod Radhoštěm. Pořadatel, kterým je tělovýchovná jednota Slovan Frenštát, v letošní sezóně rekonstruuje kolbiště a tak akce hostovala v olomouckém Equin Sport Centru. Program závodů nabídl v neděli 10. září dopoledne dílčí finále Tour Czech Junior Cupu a série pro jezdce do 25 let. Na juniory čekal parkour postavený jako handicap s překážkami do 120, respektive 125 cm. Početná část startovního pole absolvovala základní kurz bez zaváhání a tak o pořadí rozhodovalo rozeskakování. Třetí místo obsadila dvojice Anna Helebrantová a Epofande Achterhug Z, jež projela cílem rozhodující části s nulou a v čase 35,41 sekundy. O téměř 3 sekundy rychlejší byla Tereza Svobodová v sedle koně Maryland. V předposledním kole Czech Junior Cupu si tak dojela pro druhou příčku. Nejvyšší bodový příděl zaznamenala Sára Vingrálková s hřebcem Oscar de Fonté. Předvedla totiž čistý výkon a navíc dokázala jako jediná ze všech stlačit čas pod 32 sekund. Bodování mladší skupiny juniorů od 12 do 15 let vede Anna Lani Novák s 94 body. Druhé místo drží s 89 body Anna Helebrantová a o 14 bodů méně má Valentína Kuková na třetím místě. Mezi jezdci od 16 do 18 let je v čele Linda Portychová se ziskem 108 bodů. 2 body na ní ztrácí druhá Sára Finsterle. Třetí je Lucie Kumarová s 88 body. Soutěž s překážkami do 140 cm byla připravená pro jezdce v kategorii U25. Základním kurzem prošly bez zaváhání 3 dvojice, které se o vítězství rozeskakovaly. Suverénně nejlepší výkon v rozeskakování předvedla Barbora Tomanová se Sorceress. Ta dokončila bez trestných bodů a dosažený čas byl o více než 5 sekund lepší než v případě Jana Cvingra. Na prvním místě seriálového žebříčku je nadále Kateřina Málková se ziskem 110 bodů. O 7 bodů méně má na kontě druhá Kateřina Kubrická. Vítězka 9. kola Barbora Tomanová je třetí se skóre 81 bodů. Olomouc zažila v neděli 10. září odpoledne velkou cenu Frenštátu pod Radhoštěm, která v tamním Equin Sport Centru hostovala kvůli rekonstrukci domovského kolbiště. Překážky této hlavní soutěže dosahovaly výšky 145 cm a po základním kole následovalo tradičně finále pro 10 nejlepších dvojic. Před jeho branami zůstala tentokrát dvojice Jan Chýle a Cool Paradise. Té se podařilo letos už dvakrát ve velké ceně zvítězit. Olomoucí však s jedním schozením skončila 12.
Smolná 11. příčka vyšla na Jiřího Hrušku. S Oridou M chyboval sice jen jednou, ale dosažený čas na postup do elitní desítky nestačil. Stejný jezdec v soutěži sedlal ještě Klisnu Akorádii a s tou se mu do finále proklouznout podařilo. V součtu však nakonec dosáhl výsledku 16 trestných bodů, což stačilo na celkové 10. místo. S čistým kontem vstupoval do rozhodující části Radovan Cibere na koni Ike Van Stal Chipa. Na podruhé se dopustil dvou chyb a spokojit se musel s 9. příčkou. Dvě schození zaznamenala ve finále také Barbora Tomanová s Clintonem, která tak dokončila s celkovým skóre 8 trestných bodů. Díky lepšímu dosaženému času z toho bylo 8. místo. Stejný osud potkal i Rudolfa Doležala s Larou Croft. Ten předvedl v základní části jednu z nejlepších jízd, na podruhé však dvakrát chyboval a s časem 45,41 sekundy dojel 7. Dvě chyby v součtu měla také dvojice Tina Šalková a Fraskáty. Ta ovšem zaznamenala po jednom schození v každé jízdě. Její finálový čas byl o sekundu lepší než čas Rudolfa Doležala a vynesl jí tak 6. příčku. Druhým koněm, s nímž se kvalifikovala Barbora Tomanová do finále velké ceny Frenštátu, byla Klisna Sorceress. V základní jízdě s ní chybovala jednou, na podruhé už prošla kurzem bez zaváhání a s časem 44,36 sekundy si dojela pro 5. místo. Těsně pod stupni vítězů zůstal Marek Klus, který s Kradem von Wichenstein zahájil čistou jízdou. Ve finále však došlo k jednomu zaváhání. Slovenský reprezentant Igor Šulek startoval s koněm Vavo Aramis a zajel nejlepší výsledek základního kola. V rozhodující části přišla smolná chyba, která odsunula jinak nejrychlejší dvojici finále na konečnou 3. příčku. Se 2 koňmi se kvalifikoval mezi 10 nejlepších dvojic Zdeněk Žíla. S méně zkušeným z nich, 8letým řepcem Trent Delsendam Z, zvolil klidnější tempo. Na překážkách nechyboval a s časem 49,96 sekundy obsadil 2. místo. To s Bělouchem Domínkou B jel výrazně rychleji. Navíc všechny překážky překonal bez zaváhání a vybojoval tak letošní 3. vítězství ve velkých cenách v rámci českého skokového poháru. Deněk Žíla se vyhoupl také do vedení v seriálovém žebříčku se ziskem 54 bodů. Rozdíly na nejvyšších pozicích jsou však velmi těsné. O jediný bod za ním je Jiří Skřivan, na kterého 3. Jan Štětina ztrácí rovněž 1 bod. 4. místo patří Barboře Tomanové, která má na svém kontě 50 bodů. Neskrácený videozáznam nejen velké ceny Frenštátu, ale také rámcových seriálových soutěží najdete na našem webu www.equitv.cz. I tento týden můžete s jezdeckým magazínem EquiTV soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu s jezdeckými potřebami. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckýmagazín.cz k odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako 10. v pořadí, obdrží od nás výherní poukázku v hodnotě 500 Kč do obchodu Bukefalos. Jména výherců z předešlých soutěží a další podrobnosti najdete na již zmíněné internetové adrese www.jezdeckýmagazín.cz. Samozřejmě i dnes pro vás na závěr magazínu máme připraveny pozvánky na jezdecké akce následujících dní. Od pátku 15. do neděle 17. září se koná v Pardubicích mistrovství České republiky spřežení. Na programu jsou všechny standardní kategorie, tedy dvojspřeží pony, jednospřeží, dvojspřeží a čtyřspřeží. V pátek se konají na pardubickém dostihovém závodišti drezurní úlohy, v sobotu je připraven atraktivní maraton a vše uzavře nedělní parkour mezi kužely. Termín konání 15. až 17. září má také výstava koní a veletrh všeho, co ke koním patří pod názvem Kuň 2017. Dějištěm je každoročně výstaviště v Lysé nad Labem. Internetová televize EquiTV tam bude mít nejen svůj prezentační stánek, ale také minikino, ve kterém budeme po celý víkend promítat reportáže z jezdeckých akcí, které jsme pro vás v letošním roce natočili. A natáčet budeme i nadcházející dny, a to jak v Pardubicích, tak v Lysé nad Labem. Aktuální reportáže uvidíte již příští týden v dalším díle jezdeckého magazínu EquiTV. U jehož sledování se těšíme na viděnou.
Sponzory jezdeckého magazínu Equi TV jsou Equestrians, Prague Store and Club, krmiva Energies, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, Kamír vše pro farmu, jezdecký zpravodaj a web jezdci.cz.